Už v roce 2008, ještě daleko předtím, než odstartoval projekt Mosta, začaly vznikat studie modernizace, které měly několik samozřejmě stupňů modernizace letounu 410. To znamená, byla vybrána ta, kterou si nejvíc žádali zákazníci, kde byly v podstatě definovány základní ani ne nedostatky, ale parametry, které je potřeba na tom letounu zlepšit. Takovou významnou změnou je zvětšení zavazadlových prostorů. Zavazadlové prostory byly určitou slabinou, jejich velikost a omezovaly prostě počet zavazadel, které cestující mohli přepravovat. Tento model, který zvětšil zavazadlový prostor díky prodloužené nosové části, ve které je umístěn ten zvětšený zavazadlový prostor, zvětšil celkovou kapacitu na dvojnásobek, což je významný přínos prostě pro provozovatele. Dalším významným zlepšením je rekonstrukce křídla, která umožnila z hlediska provozu letounu pojmout v podstatě téměř dvojnásobné množství paliva než u stávajícího letounu a zvýšila maximální dolet a vytrvalost letounu. Tato charakteristika se zejména uplatní u speciálních verzí, jako jsou pozorovací nebo Maritime Patrol a takovéto, které vyžadují právě vysoké dolety a vysokou vytrvalost ve vzduchu. Abychom vylepšili otázky, parametry platícího zatížení a doletu, tak jsme zvýšili vzletovou hmotnost o 400 kg a abychom kompenzovali toto zvýšení vzletové hmotnosti a negativní vliv na výkony letounu, ve spolupráci s naším dodavatelem byl jaksi vyvinut nový model motoru, který má o 50 koní vyšší vzletový výkon. Mezi dalšími parametry jsou parametry, které se dotýkají zvýšení komfortu. Jedním z těch základních je snížení maximálního otáček vrtule, což se příznivě projeví jak na vnějším hluku, tak na vnitřním hluku. Cestující ocení prostě nižší úroveň hluku. Díky spolupráci s firmou Garmin byli schopni zaintegrovat jeden z nejmodernějších avionických systémů do letounu, je to Garmin 3000, je to systém, kterému se říká někdy Glass Cockpit, někdy se tomu říká Fully Integrated Flight Deck. Je to systém, který je založený na digitální technice. Veškeré letové parametry, navigační parametry, motorové parametry jsou zobrazeny v podstatě na 3 obrazovkách před pilotem. Přenos dat je vesměs digitální, včetně přenosu dat do autopilota. Ovládání tady tohoto systému je dotykové, tak jako u mobilu nebo u počítačů, čili ten systém je prostě sleduje poslední, bych řekl, trendy. Letoun 410 je provozován na velmi obtížných letištích, je schopen přistávat na nezpevněných plochách, přistávat na letištích, které mají často pokrývku sněhovou. To znamená, skutečně ten letoun je stavěn pro tyto těžké provozní podmínky a tomu musí odpovídat také provozek. Charlie with calm, temperature 18, dew points 14.